Zdar, tady Steroida, vítám u nečekaného dalšího videa. Nečekaný pro mě, protože jsem původně myslel, že nebudu nic točit. Tyhle to je počasí, včera 11 stupňů, dneska mrzne. Hrůza. Jak bych řekl, proč je hrůza? Máma, táta, ta je hrůza. Máma, táta, máma. Protože v Respektu byl takový zajímavý článek o novozelandský premiérce, teďka aktuální, která je vlastně těhotná. Tak mě to přivedlo na takový téma, který já řeším hodně dlouhodobě už. Ženský v politice, kvóty a tyhle ty věci, takže o tom si dneska řekneme. Tak jo, vyjíždím dneska trochu dřív, proto taková tma, takže asi počkám, až bude trochu víc světlo a teplíčko a tak a pak budeme pokračovat. Tak zatím. Tak jo, už je dost světla, to je jako za starých časů, když jsem jezdil a ještě byla víc tma. Tady jdem na to. Já jsem fakt myslel jsem si, že točit nebudu, protože mám i dost práce a ještě pak zase řešit nějaký komentáře. Ale tak jako jdem na to. Než se k tomu tématu dostanu, to jsem si teď těma komentářema pěkně připomněl. Chci tady velmi srdečně přivítat vás všechny noví sledující. Zase přibyli, já zase vydám nějaký video z 6000 views. Já nevím, mě to fakt jako, já jsem o tom psal na Facebooku, je to takový rozporuplný pocit, jako. Super, že to má takový ohlas a je docela dobře hodnocený v komentářích a tak. Ale to pak řehole ty komentáře číst, odpovídat na ně, diskutovat a tak. Takže tohle snad takový zásah mít nebude, protože tam nejsou zase tak super klíčový slova. Takže vítejte, vy staří i noví. A snad vás bude tohle téma zajímat, ženy v politice. Já začnu tím příběhem, tou reportáží, co byla teda v tom Respektu. Protože na Novém Zélandu měli teďka volby. A vyhrála to Labour strana, čili nějaký levičáci. A premiérkou se stala a lídrní těch voleb byla Jacinda Ardern, taková 37 let paní. Slečna, ona není vdaná, ale už čeká teda dítě, je těhotná. No a týden před těma volbama se dozvěděla, že je těhotná. A pak to teda oznámila. No a teď je kolem toho takový jako velký halo. A je to právě hned, když jsem to četl, tak jsem říkal, ty a to je tak zajímavý. A zároveň teda o těch ženách v politice, no. Protože i od z její strany to vyvolává teda dost otázek, no. Ale bych zůstal teda u ní. Ještě nějaký další fotky ukážu, zajímavý je. Teda když jsem jí googlil prostě ty fotky, tak ona má strašně velký ty zuby, že jo. Tak jsem říkal, ty vole, tak jako dám tam fotku nějakou, kde je totálně vyzubená a tak. No ale pak jsem našel tuhle, což je z té kampaně, tam bylo něco Ask Me Anything, že si jí můžou ptát na co chtějí a tak se jí tam někdo ptal, jestli to jsou její zuby a tak. Takže když si z toho sama dělá srandu, tak se toho nebojme. No a ta Labour Party byla prostě úplně v totální krizi, jo. To je, co se teď těm tradičním stranám stává velmi snadno. Jo, známe to i u nás. A 7 týdnů před volbama prostě tam nastoupila ona, jako nový líder, toho starého nějakého týpka zahodili. A jí se podařilo prostě tou svojí kampaní pozitivní a hodně na mladý lidi, tak je prostě vytáhnout z tohohle bahínka a vyhráli, že jo. A ona se teda stala premiérkou. No a právě tím, že teda je teda těhotná, tak se rozjela diskuze, jestli jakoby je to v pohodě nebo není, že jo. A sice na jednu stranu je tam to právo, že se nesmíte ptát, jakoby, když třeba někdo se zajímá o práci, tak se nesmíte zeptat ty ženský, jako, jak to má s mateřstvím, co plánuje a tak, jo, protože by se podle toho dalo diskriminovat. Ale na druhou stranu se ozývají teda hlasy, že kdyby s tím o tom ty voliči věděli, že by o tom měli vědět, jo, před těma volbama. Něco jako, asi jako my bychom chtěli vědět něco o stavu našeho pana prezidenta zdravotním a tak před volbama. A něco jsme dostali informace, ale kdo ví, jasně, to nebudeme řešit. No a řeší se teda hlavně, jak to celý bude zvládat, jo? A to jsou takový zvláštní otázky z toho, jakoby vystanou. A to už přejdu k nějakým svým postojům, jo? Vystanou zvláštní otázky, jako jak prostě, že třeba bude řešit nějaký jednání vlády v tom prvním trimestru, tak se jí netali, jako jak bude zvládat, nebo jak zvládá ty ranní nevolnosti a ona, že prostě jako každá ženská vůbec neřeší, že jo, že by to mělo být nějaký téma, ale hlavně každá ženská to má jinak, jo, třeba moje žena neměla ranní nevolnosti, ty bylo občas špatně večer, jo, ale jinak vůbec.
Jo, a teďka jak, že teda bude chtít kojit, potom jakoby v parlamentu a tak, tak se hned jako řeší, jestli jakoby jo, jestli na to brát jako ohledy a že těch prvních 6 týdnů, že bude vlastně pryč, minimálně to 6 nedělí, pak to teda bude, že bude ten její jakoby přítel, ona ani nemá manžele, to je nějaký moderátor, místní se taky známej, že bude jako na otcovský dovolený, takže se bude starat víc von, ale prostě tak zřejmě bude za ní docházet a hned jako jestli se na tohle má, jestli se na to má brát ohledy a jestli jako je to správně nebo ne. A mě hnedka se vybavil teda náš pan prezident. A taky jakoby se teďka řešilo, že on po těch volbách na týden si vzal dovolenou a tak, a že unavenej a hned se ozývají hlasy, že prostě je teda jako má na to ten věk, tak si zaslouží ten odpočinek, že ta kampaň byla náročná a že bychom na to měli brát ohledy, na ten věk. Tak tohle je úplně stejný argument, proč by se nemělo brát ohledy na to, že je ženská těhotná. A nebo že má dítě, to je taky jakoby nějaký přirozený stav, něco jak když je člověk starý a třeba nemocnější. Tak stejně přirozený stav je, když je ženská těhotná a má děti, že jo. Takže by se na to rozhodně mohl brát ohled, od toho je vicepremiér. Když si to dokáže to organizovat, tak není žádný problém. Pak tam psali zajímavě o tom, jakoby, jestli je teda ona první takhle nebo ne. Což teda úplně není. A to mě fakt jako překvapilo, že jediná teďka v té novodobé historii, pak se ještě zmíníme o Marii Terezi, v té novodobé historii byla ještě jedna politička v Pakistánu, premiérka. Mám napsaný to jméno, ale to je jedno. A ta vlastně se jí narodilo dítě před volbama a pak ještě v průběhu toho vládnutí měla další dítě. A taky v pohodě. Ale že Pakistán, no, to je takový zajímavý. Ale jako zase tak zajímavý není, bo ten Pakistán není zase tak jako rigidní země. A tak to byla tahleta. A pak tam dávali příklad zase těch, těch ženských v politice, který se jako rozhodnou ty děti nemít, jo. Což je třeba Merkelová nebo Tereza May a tak. Ale ještě když jsem zmínil tu Marii Terezi, jo, protože jestli by někdo chtěl někdy pochybovat, jak se dá jakoby vládnout a mít z toho děti, tak si vzpomeňte teda na Marii Terezi, jak to tam přímo napsali v té reportáži, že prostě rodila jedno dítě za druhým a mezi tím stihla prostě bojovat, válčit, jo, války a řešit prostě celou evropskou politiku a tak, jo, a dalo se to. Jenže zase tohle takový blbý argument, protože samozřejmě v té době se měly ty kojiny a chůvy a tak, a kdo ví, jestli ty svoje děti vůbec viděla, starala se o ně, že jo. Jo, to nevím, jako, jestli se někdo v téhle historii vyznáte, tak mi to napište, jak to s ní bylo, jestli to je někde zaznamenaný, jo, ale v dnešní době se asi, ta Jacinta se asi o to dítě bude si chtít starat trošku víc. No ale ještě zpátky k té Merkelové a Tereze May, protože tam je taky zajímavý moment. Tyhle obě političky se jim vytýká, jo, i ty Merkelové hodně, že prostě tím, jak neměli třeba nikdy rodinu, děti, že nemají jakoby zkušenost s tím praktickým životem, jo, a s tou rodinou a tak, jo, že prostě jim to vytýkají třeba ty jiný ženský, který by je chtěli volit, že prostě nemá s tímhletím zkušenost, jo. Ale ten článek to hodnotí a tak já nevím, jestli se na to dělali výzkum, ale že jakoby tato kritika přichází vlastně ze stejného konzervativního tábora, jako ta kritika, že by těhotná ženská neměla být premiérka a tak, jo. Takže je to spíš odraz nějakého toho konzervatismu a takové ustrašenosti a nevím co, jo. Že jsou pevně daný role, teď jsem to řešil hodně s jedním komentátorem, tak tě zdravím, jestli koukáš, 2x, hashtag, no to je jedno, soukromý vtípek. Jo, že jsou nějaký jasně daný role a ty nejde překročit, no tak jako jde je překročit. A taky platí, že taky tam zmínili, že to říkala i ta Jacinda, že prostě si samozřejmě uvědomuje, že to nebude vůbec žádná sranda, že to bude náročný a že s tím takhle počítat, jo. Protože to opravdu zase, jo. Já, když si představím moji ženu, která jsem rád, že je prostě s těma dětma, že jo, doma, nebo byla vždycky, tak to bylo prostě relativně náročný a jako kdyby ještě v toho měla dělat premiérku, no nevím, no. Ale zase znám jiný ženský, který to jsem dodnes nepochopil, který prostě už 4 týdny prostě po porodu už začali řešit práci, jo, třeba programátorky nebo něco. A už po nocích programovali a tak, já si říkám, prostě na to nevykašlou prostě, jo, ale to je, kdo má tyhle potřeby, tuhle kariéru, chce řešit a tak, no. Takže se to určitě dá, jestli se toho nebojí a má ty prostředky na to, tak žádný problém. Takže jo, mně se to rozhodně líbí. Je to něco, co se u nás jen tak asi nestane. Tím se chci trochu překlopit druhý části tohohle videa.
protože to jsou ty ženský v politice a kvóty a tyhle ty věci. A to je vtipný. Já vlastně do toho momentu, kdy jsem začal přemýšlet tohleto video, když jsem ráno klízel nádobí a měl, tak jsem vlastně do té doby jsem byl zastánce kvót na ženský, jo. A jenom jak jsem nad tím začal přemýšlet teďka v souvislosti s tímhletím tématem, tak jsem si říkal, že vůbec, jako, že to je prostě kravina, že měním názor, vůbec nemění názory a kvóty na ženský jsou blbost, jo, a ze dvou hledisek, jo. Za prvý, nebo mých osobních hledisek, tím, jak točím na to YouTube a hodně se bavím s lidma, tak jsem se prostě nakazil tím ani ne libertariánstvím nebo něčím, ale prostě jsem kritický k dotacím, k regulacím a k těmhle těm věcem. Já jakoby myslím si, že mají svoje místo, ale asi jenom ve speciálních případech, jo. Ale zrovna u této věci by to asi úplně místo mít nemuselo. No a druhá věc je, že dneska, jak žijem v té politicky korektní době, která je zároveň úplně antipoliticky korektní, protože proti té politické korektnosti se bojuje, tak tohle je prostě plná rozbuška, začít řešit nějaký kvóty, už jenom slovo kvóty, uprchlíci a tak, jo. Tak jakýkoliv kvóty jsou prostě špatně. A fakt platí, že prostě ta společnost tomu musí nějakým způsobem dospět, jo. I ten Nový Zéland, tam už měli nějaký ženský taky ve vládě premiérky předtím, a neměli děti, ale, jo. Že prostě tam je ta kultura jiná, tak už to tam takhle mají. A u nás to třeba čeká později, nebo třeba ne, třeba se to zase překlopí, ta kultura zase úplně jinak, jo. Ale prostě ta společnost asi k tomu musí dospět. A ty ženský to musí nějak prošlápnout a chlapi jim taky musí trošku cestu uvolnit, aby se to prostě nějakým způsobem přirozeně jakoby vzniklo. Jestli si strany chtějí dělat kvóty na já nevím co, docela dokážu pochopit kvóty na zaplnění kandidátek, jo. To je takový jako, tam je těch lidí hodně. A nějak se to ztratí, ale kdyby měly být třeba kvóty ve vládě, nebo já nevím, v parlamentu, nebo tyhle věci, tak to už je blbost, aby měly být lidi podle svých schopností. Hlavně. A ne, prostě podle toho jste chlap nebo ženská. Jo. Na druhou stranu, ale to je to, co přesně řeším, to je to hlavní, co jak jsem říkal, že to řeším dlouhodobě, je, tak si myslím, že prostě ty ženský do té politiky prostě patří, nebo ten ženský element, že tam chybí a že tam prostě patří. Že to je fakt jako hodně znát, protože, jak jistě, kdo mě zná, tak ví, že řeším tu východní filozofii, ty přístupy na Yang a tohle, a nějakou harmonii těch principů. A to je to, co v té politice chybí, jo. Teď, když je ta politika přísně prostě chlapská a mužská, tak je to prostě jenom o té yangovosti, o té soutěživosti, dravosti, prostě agresivitě, dá se říct, nějaký ješitnosti, jo, a těch soubojů a prostě takovýhleho jakoby nějakého hašteření. A chybí tam prostě ten ženský princip. Jo, nějaká spolupráce, citlivost, jemnost, jo, empatie a takovýhle věci. Jo. To tam prostě chybí a my si myslíme teďka, asi zřejmě, že to tam prostě nepatří. Jo, jak může být politika jako citlivá, empatická, jemná a to se k tomu vůbec nehodí. Ale to je kvůli tomu, že žijeme v této mužské politice, tak nám přijde normální, přirozená a vůbec si nedokážeme představit, jak by to mohlo být jinak. Jo. Ale je to samé jako ženský prostě ve vedeních, ve firmách a tak. Teďka, jak jsem v té práci, kde teda chci skončit, tak tam taky bylo dlouhodobě vedení furt samý chlapy. A teď se stalo, to je 2 roky zpátky, že teda se do vedení dostala jedna ženská, co šefovala oddělení. Jo. A i když je ona taková, jakoby prostě nemusí člověk jí mít úplně rád nebo tak. Tak já jsem byl jen z tohohle principu nadšený, že tam prostě do toho vstoupí ta ženská, i když ona je taková jakoby ostrý lokty a taky má něco schlapa, jo, do sebe. To se bohužel, no takhle to je přirozený. Takhle se to stává, že když už ty ženský jdou do té politiky, tak to jsou ženský s koulema, jo, jak říkala ta Šlechtová. Ale byl jsem rád, že prostě do toho vedení mezi ty chlapy samý, mezi ty kohouty, a ještě každý z nich byl takový prostě jako alfa samec, jo. Tak se mezi ně dostala taková ta ženská, která se s nima prostě úplně vyrovná úroveň, jako co se týče nějaký asertivity a těch věcí. Jo. A nevím, já na ty jednání vedení samozřejmě nechodím, takže nevím, jak to proměnilo, ale myslím si, že to fakt má velký efekt. Jo. Takže to nemusí být ani půl na půl, ale jenom aby tam ten prvek byl. Tak jsem rád, že v té české politice se to začíná nějak jakoby zlepšovat. I když to teď úplně nevypadá, protože ve vedení všech stran jsou chlapi, že jo. Do TOP 09 se řešilo, jestli tam půjde do vedení ta taky jedna ženská, nevím, teď to jméno mě vypadlo. A taky v souvislosti s tím, že chce mít rodinu a tak, takže by to jako nezvládala.
tak Jacinta to zvládá, no. A to má tady každá ženská, to prostě cítí jinak. Jo. Tohle je fakt, by do tohohle jim neměl vůbec nikdo kecat. Budeš nepředjíždět na dvojitý čáře, co? Takže se to k nám tak nějak dostává a teď tam máme tu Šlechtovou a ta je taková výrazná. I ta Marxová byla dobrá, to už byla taková úplně vyloženě feministka, tak to je taky super. To za to jsem všechno strašně rád, jakoby vůbec neřeším ty politické kroky a jestli dělají chyby, nebo jestli jsou kompetentní, nebo tak v tuhle chvíli. A jenom z tohohle hlediska toho vyvážení těch mužských a ženských jakoby přístupů, tak jsem rád za jakoukoliv ženskou, která se tam prostě takhle vyskytne. Ale máme ještě dlouhou cestu před sebou, jakoby hlavně v těch stranách, aby ty žensky byly. Hlavně, aby pak v té vládě tam se tak nějak dostanou, jo. Ale třeba to, že nekandidovala teďka, nebo se nedostala do těch 9 kandidátů žádná ženská, tak to je taky jakoby něčím příznačný, jo. Ale ono bylo, zase dalo čekat, že to bude souboj, že to fakt bude souboj proti tomu Zemanovi, dá se říct, jo. Takže ty ženský, jakoby, stejně je jasný, že tam musí, že Zemana by porazila nějaká, jakoby, osobnost aspoň trochu výrazná. Nestačí být jen antizeman, to jsme zjistili. Že? Takže asi se žádná ženská na tohle jako necítila. A ještě jsem zmínil to, že by ty chlapy s tím taky mohli jakoby něco dělat. Jako uvolnit jim místo, jsem říkal, oni jsou dvě možnosti. Ty chlapy se můžou stát jako sami trochu taky ženskýma. Nebo tam můžou být takový ty chlapy, který nejsou úplný macho, ale jsou takový víc konsenzuální, jo, víc takhle jemnější a tak. Což mě vůbec nevadí, někomu to zase vadí. Chlap má být prostě chlap. Tvrdej, drsnej, smrdět a tak. A ženská má v kuchyni jenom se stará o rodinu a tak. Jo, takže když i ty chlapy tam můžou přinést tyhle ty ženský principy. Ale hlavně by teda, a zase jim to nechci přikazovat, ale tak snad to k tomu takhle dospěje, že se tak budou chovat sami od sebe. Že prostě když tam mezi nimi ta ženská bude, že jí nezačnou prostě drtit nějakým způsobem. Nějakýma těma prostě klasickýma, nebo klasickýma, co se tak nabízí, mýtu a tak, jo, jakože prostě nějaký šovinismus jako latentní a nějaký podceňování a tak. Nejde o to jim nadržovat, jo, ale jde o to prostě brát jako rovný partnere, nechat, ať se ukážou, když budou k ničemu a nekompetentní a budou dělat chyby a blbosti, jako rušit zakázky na americký vrtulníky, tak je prostě vyštípat ven, nebo to je samozřejmě nejdůležitější. Jo, ale nebejt prostě nějak pejorativně, prostě nějak takhle hrotit. Tak jo, to by bylo všechno. No, na to, že to je takový trošku vynucenější videjko, ale jo, chtěl jsem to říct. Tak v pohodě. Takže mi napište, určitě, co si o tom myslíte. Holky, diváčky, mě napište. Jestli si dokážete představit tu situaci, že teda děláte nějakou takovouhle zásadní práci, ať už ve vedení firem nebo tak, nebo premiérka, a u toho vlastně porodit dítě a pak se o něj starat, tak nějak. Já si myslím, že představitelný to je. A i ten názor na ty ženy v politice, kvóty a tak, jako nečekám, že někdo bude zastávat kvóty. To asi ne. Ale já jsem je donedávna ještě jakoby zastával. Už, jak jsem o tom mluvil, jo, že bych tam chtěl protlačit ten princip za každou cenu, i klidně za cenu těch kvot, jo, že to je prostě jakoby víc pozitiv než negativ, no, teď už se to překlopilo, no. A obecně, no, na ty ženský politice, něco mi napište. Like nedávejte, to je utahaný video. A uvidíme se teda v nějakého dalšího. Zítra už zase nepojedu do práce, budeme řešit to stěhování, takže uvidím, jestli vůbec nějaký něco natočím. Čtvrtek, pátek, víkend pak. To se uvidí. Takže jo, takže se mějte a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau.